rodina. Poprosím vypnout hudbu, bomba. Aurelie a... Děcka, poslouchejte mě. Jo, prosím. Oni nevidí, když jste tady, oni nevidí. Ještě dozadu, já si vás po jednom zavolám. A takhle si dá holky, vy taky, čelem na ně, to je battle, vy battlete proti ním. Aurelie. Sarbezičines? Betty. Tak, pora to. Počkej. Vej na benžou, start. Kdo si myslíte, že vyhrála? Betty nebo Aurelie, ukažte. Ukažte! Takhle to nejde, já vás neslyším, musíte ukázat! Ukažte to, dolevá nebo doprava! No ukažte! 1, 2, 3, 4, bledeš! Betty vyhrála, OK? Postupíš do dalšího kola, pojď tam, jo? Já dostal sladkosti. Díky, jdeme na to! Marie! Play the shit! Karolina, pojď předu, prosím tě. Karolina versus Martina. A zase ukažte ruce, kdo si myslíte, která strana vyhrála. Karolina! Remíza! Vidím to tady na Martinu. Martina vyhrála. Medical. Medical. Objevili dobrý, přesně. Dobrý, jdeme na naše kolo. Můžeme tam pustit i moderní písničky, jo? Klidně. Thank you.
A Džužár, víš? Pojďem. Jak se jmenuješ, bráško? Zdeneček, zabiják. A ty? A Varde? Ty se určitě jmenuješ Van Dam. Sedík. Tak co? Co si myslíte? Čau, ale ta so. Kdo si myslíte, že vyhrál tohle kolo? Ukažte! Levá, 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 levá. Vyměníme si to. Vyhrál to, vidím ty ruce na tuhle stranu, takže vyhrál Sebík. Ne? Sebík, gangster Sebík, let's go to party. Marie, jdem dál. Pusť to tam. Kdo byl? Tak už netancuje. A ty? Jessica. Jessica. Tak co byste, kdo vyhrál? Remíza, že? Tak dostal obě. Obě. Můžou dostat obě. Tady, nejmenší tanečnice tohle dne. Podles pro ně! Díky, holky. Jdeme dál. Říkáme si hello. Nedávejte nic. Dejte děti. No, jsi žena. Jdeme dál, ale furt nám přibývají nám tanečníci. To tady budeme do večera. Děcka, kdo tancoval, běžte už dolů z podia, prosím. Jo? Marie, pojď. Čardáš.
Ještě moderní a pak budu čardáš, pojď. Bailame como si fuera el último, pues, y enséñame ese pasito, que no sé, un besito, bien suavecito, bebé. Taki, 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 rum. Que tú no sabes, dice que no quiere, pero se quiere comer el equipaje. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito, que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taki, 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 rum. Teraz to